Trogifikace zahájena, odebírá mozkový optický nerv a proneru superinu Spellbrime. Co to říkal? Chce nás to na náhradní díly, vole. Zdravím vás lidi a vítejte tady u Quake. Pár drobných věcí na začátek. Nastavit hru. Mám to ve full HDčku, co jedeme technicky, tak jedeme hru maximálně naplno. Tím, že mám trošku upravený config, je tam ještě nějaký HDD mod, nevím, co to má být. Je to ještě nějak technicky upravený, řízení nastavení. Tohle nefunguje, tohle bohužel taky nefunguje. A tohle ano, musím zapnout. Nebojte, na tom nebudete nějak škodný, mám zapnutý ten, vidíte FPSka. Neměly by padat pod 60, budeme se nějak tak nějak asi tak hezky zřejmě kolem 60, bude to furt stejný. Jestli ne, bude někde chyba. Jinak nastavený to teda nějak tak nějak mám. Jo, jenom hrajeme Quake, je to český, s dubbingem a tak dále, co to. Tak hrajeme verzi 1.4, 1.4. Jo. Chápete, 1.4. Nechceme. Jak byste viděli, nemám žádný mody, nic jsem tam neupravoval. Akorát je teda technicky upravená trošku ta hra, takže bude vizuálně lepší, potom až to, tak já vám třeba nějak ukážu, můžeme to srovnat nebo to. Ale bude to poznat na jednu stranu, protože ono je to úplně všechno rozmazaný v základu, je všechno prostě čtverečkovaný a nedá se na to dívat, sorry. Tak jsem se s tím trošku pohrál, možná to bude i lepší. Tak já dám. Nemáme nic, pojedeme úplně od začátku. Dokážeš trefit pohyblivý cíl obvykle, no většinou jo. Nejprve střeje, pak se ptej, jo, bych se rač ptal. Nesestavitelný smrtící stroj. Aha, jsme, napřesněme. No, možná se dáme pozor na ty nohy a uvidíme, co z toho bude. Cože? Jo. Tady jsem dostal nějaký. Cože? A co je to prý nějaký šifrovaný dopis nebo co? Prý bych to měl asi, se bych to měl přečíst nebo co? On je to psaný v sanskritu, jo? Aha, ne. Jo, on je to v binárním kódu, aha, tím líp. Dobrý. A tajemný hlas na pozadí řekl. Hello, generále O'Neille. Rád bych vám představil slibného adepta. Je jí Matthew Kane. Vyrůstal na lunárních koloniích a sám narukoval Global Defense Force. Následně uklízal v pozemské koalici lidí, odkud byl převelen k Space Marines, kde získal hodnost desátník. Bohužel byl účastníkem na stanici Armstrong. Nikdo tehdy nepřežil. Pouze Kane. Má zákaz o tom mluvit, pane. Dovolil jsem se ho přiřadit k jednotce Rhino, díky poručíku Vosovi, který se za něj dnes přimluvil. Nyní už jsou na cestě jako druhý podpůrný prapor při útoku na domovskou planetu Šroubů. Ostatní Matthew Kane neznají, ale myslím, že nám on sám předvede, co dokáže. Pozor! Útok! Vy červy, pohněte zadkem nebo chcípnete! Už je výdotka, hlaďte se na výzadek! Honem, honem! Připraveni! Kdo je ten nový? Matthew Kane, kvalifikovaný hlupák.
Člověk jako Kane nás může oba zabít. Sklapni, štrausy! Pánové, dobré zprávy ve válce proti Strogům. Osamělý voják se probil nepřátelskými liniemi a zabil vůdce Strogů Makrona. Také vypnul planetární obranné zbraně Strogů. Takže odteď je to pozemní válka. Velitelství nám přikázalo pomoci při vyčištění přistávací zóny pro mobilní velící centrum. To bude jízda! Který zase jediný přežil, který přežije všechno jediný, to nevadí. Samotná hra je technicky malinko ostřejší, vypiplanější, je nastavená, není tam žádný upgrade, nic zaženého. Je to originál hra, má nějaké štiny, verze 1.4, akorát je trošku upravená v konfigu. Protože jak se nastavení té hry je k ničemu a vůbec neodpovídá tomu, co pak vidíte ve skutečnosti. Dobře, do hajzlu, nejste mrtví. Naštěstí pro vás poručík vás pospíšil s odchodem. Rhodes vás chtěl pozdět. Poručík zanechal rozkazy, podle kterých se má každý okamžitě spojit se. Prostě projdíte mi dveřmi a pak se vydej k ní. A co jste s tím teda hrál, jak jsem s tím hrál? Ještě vám řeknu teda na okraj, že ta hra nemá absolutně žádný titulky, takže zaprosti nemůžu, nebudu anglicky, česky, nic, ty titulky nejsou. A nepodařilo se mi nějak vyladit ani taky jakoby zvuk. Proto tě stabilizovali. Jsi Kane, viď? Jmenuji se Anderson, počkej, vyléčím tě. Děkuju. Ok, a je tak. Pokud se zraníš, najdi doktora, uzdraví tě. Dále nejde asi technicky vypnout teda crosshair, že bych se vypnul. Je tam na mini mikro, takový čtvereček, ale ten jde furt stejně vidět, nějak mu to nepořádá vypnout. Mám tam nechat normální, to znamená, že každá z bude mít svůj zaměřovač, tak každý jiný asi. Nechal jsem se zelený. A jinak jo, chtěl jsem říct, že se mi nějak technicky nepodařilo vyrovnat, nebo asi nějak nastavit, technicky vybalancovat. Ambient, soundtrack a mluvení, jako zvuk. Tady je prostě všechno je nějak na sebe přeřovaný a nějak to úplně nejde jako vychytat, tak snad to bude, snad mě bude rozumět, snad bude rozumět jim a to třeba snad nebude tak nějak šílené. Jo, jinak můžete to všimnout. Pak ještě, když tak ještě srovnám něčím, vám pak ukážu. Trošku jsem se s tím pohrál, vypadá to malé linko, malé linko. To z ketsu jdeme strogifikovat. Jo, Raider, jo, bacha, budeme už hledat ten Raider. Kde je hoši? Já jsem se tu ztratil, já jsem ztroskotal a nevím vůbec, která by je. Kolik je hodin teďku? Kratší rameny, nemá hodinky prostě, nemá stromeny, to je orděl. Tak árnička, dobrý. Jsme půl, máme jinou zbraň, stolku, nemá stek. Kámo, počkej. Bude OK, ten je OK. Jo, zachránej modu, pak se taky zkoušíme, to je hůko. Pojedeme skrz pěkně hřavu. Jen se budeme kochat, takže bude padat. Tak máme tam opál.
Dobrý, pohoda. To musíme držet, stejně jako stej. Jak se tu prý dá, kámo, ne? Dobrá, jsem ho stačilo. Tady není místo na lelkování, no tak mrkneme se, jestli nenajdeme mou jednotku. Badger, jednotka Badger. Je tady Raven, dva jejich asi 8, ale pomoci. Vol, Čar. Smery, no. Tady mi dá prostě petku, sorry za spoiler, ale já mu nemůžu uhnout. Ale udělám krok, mi dá pecku, já jsem to zkoušel prostě i dřív, prostě obejít a prostě jak mě tam vejdu, mi dá pecku, prostě nebyl. Bum. No pojď, pojď, se budeš hodit. Ono to ještě nepřipadá. Jinak to je nějakej food life, něco. Že to ty strogy jako posiluje nějaký jejich papu, nějaká jejich večeře. Pozor lidi. Půjďte den. Tak je na to. Velitelství, mám tu raněnýho a potřebuju doktora. Příjem. Ta zatracená palba ruší náš signál. Koviči, kde se flákáš? Dívej to, Sergio, mám tu práci se stroky a je tu voják z jednotky Rino. Jsi z jednotky Rino? Tak hejt mě zatím na místo přistání, vezmi doktora a přiveď ho sem. To je náš medic z naší jednotky, jdeme pro něj. Byli jsme vysazeni v zatraceně špatný zóně, všude jsou strokové, dostaňte mě odsud. Já neumím jobsky. Nezávím, kukej. Jsteš? Ale ne, pryč, pryč, kamo. Jen se pěkně rozsvět. Já bych radši uvítal jako podporu, kámo. Levé křídlo zatraceně! Potřebujeme! Pokudujete! Doktor! Čisto! Je tam zraněný voják? Ano, pod se mnou. Vyráží. Tak pojď, jdeme. Jednotko Badger, tady jednotka Rhino. Já tu vedu s sebou doktora. Východ, minuta. A říkám, že nemůže, ale tak to hodíte. Já na to posvítím. Jsou určitě nějaký loutry. Secret room 1. Takže vřív. Dobře, pesta, pade. Jo, chápu. Pohoda. Hehe. Jo, my jsme se vrátili. Pohoda. Nějaký to ne. Díky, že jsi připojil. No, čo by chybala mapa, hele, to by bylo moc cool. Tolik promarněných životů. Tak pojď, nebo budeme další. Orbitální bioskeleto bylo informováno. Bombardování proběhne za 3, 2, 1. Nemluv tak.
Tak jsem ti dovedl do Amerika. Vydržíš to? Neboj, dnes o zábavu nepřijdeš, tady. Kejne, teď už můžeším. Tam těmi dveřmi se dostaneš ke své jednoce. Díky moc. Hodně štěstí, Joši. Takže si přežil. Vyhrál jsem sázku z Rouce. Pořádně jsme se nepředstavili. Jsem Alejandro Cortés, nejlepší střelec jednotky Rin. Poručík Vos mě tu nechal hlídat naše křídlo. Ale ty pokračuj tudy a sejdi se zbytkem naší jednotky. Dobře, tak jo. Tak mu nebudeme protahovat tady, taky nemám ho. Dobrý, můžeme jít dál. Koniec, pamatuju jsem to poprý úplně anglicky, ještě to bylo jenom slovenský. Druhá mise, letecké obrané zákopy. Jo, já nevím, jestli vidíte, ale měl byste vidět asi loading, ne? Vidíte asi loading. 5 FPS, 3 FPS. Možná bych si mohl koupit nový ramky, jako 500 mega RAM. Hej, tady seržant Bidwell, potřebujeme tě tady okamžitě, musíme zničit to protiletadlové tělo. Ne, tady nepotřebuji, chápe. To dělám s kalbou, přijdu a vystřelím se. Velikele, nemůžeme pokračovat. Prach uspává tání hovor tanku. Že máte problém s tankem. Jsou má 80. Jdeme to tak. Jdeme to tak. Pojď, já vím, že vás tady bude víc, tak bacha. Dostali nás hned provedí vzdušný úder na naši pozici. Potvrzujeme. Útok začne za 30 vteřin. Spousta času. Vláda, tady tady vláda. Zatí se jméno. Můžete pamatnout, kde jsem mohli. Máme půl. Jo, jinak máme pistolku. Máme samopal. Fakt nepotřebuji nic, střelbu, míři, jsem tam skočil. A to jí kámo teda dostaneš, ale si počkám. Rozumím, jsem na cestě. No furt. Cortés vyhrál sázku. Jo, už mi to říkal. Jseš naštvaný, kámo, nebreč. Pane? Slyšel jsem mu něco? Právě jsme začali. Musíme zničit to tělo, ale letky stroku nás tu drží u země. Není šance, jak... Sažan tam jde, ale Alivos. Myslím, že jsem našel cestu k tomu tělu. Je u vás Kane? Právě dorazil, pane. Dobře, Kane. Všichni klukáme stroku. Jednotka Viper se tam s tebou sejde. Pokud si všichni přistávací základny, letky nebudou problém. Pozvonec. Rozumím. Slyšel jsi, Kane? Kangaru, Morrisy, půjdeš s ním. Odchod. To je to. Jsme desátní příští. To je jedno, kdo se má nejvyšší hodnotu. Ne, tak je tady, že? Tak bude tak. Tady já. Tak bude tak.
Hranice hangáru. Ty vás aspoň ten loading by mohl trvat. Nemusel trvat teda. No, možná bych potřeboval taky víc, no. Já vím, těch 500 mbrám fakt není dost, no. Krauze, jedeš? Odej, teď se potom. No tak ty máš granátu, ty opasí. Možná americká armáda ani zase nedala nějaký větší těla, když útočí na nepřítele a ne zadání. Mohli mít taky větší autelérii, ale tak nevadí. Zbereme všechno, bude všechno. A prdlej velký. Ano. No, takže já budu stejně první, jo. Nazdar, Roši. Se hodí? Marino, co? Tak no, co tu děláme? Naším Viper. Úkolem je vyčištění hangáru od nepřátel, aby mohli demoliční týmy bezpečně pracovat. Bohužel, komunikační signály nemohou projít skalní masivem. Měl bych zůstat tady a postarat se o komunikační signály pro tvoje chlapce. To by bylo fajn. No tak jdeme. Tady, vezmi si tu brokovnici. Bude se ti hodit. Děkuju. Děkuju moc krát, pane. To bude na ty šrouby hodit. To dáš, já to stejně udělám. To se nastalo, že jo? Ne, to stejně nefunguje, jsem říkal, tohle nefunguje ty dvě, když to mám upravený. Ale ono to tam je, ono je to nastavený natvrdo. Tohle jsem chtěl. A co jsem chtěl? Hráč? Tohle bych si tam hodil. Nepoznáte, ale mám tam čísla. Dobrý, mě fungují zbraně, o tom myšlo. Dobrý, mě fungují zbraně, můžeme jít. Kámo, vyrob jsem na filmu ve tři. Neskoušej to. Jenom takhle z náma zdá se mi to, nebo tu není žádný ambient? Mě to hraje. OK, pohoda, půjdem, pokračujem. Že vyhlídáte mě, hoši, ne, já vás.
Vy mě tam máte dostat. Jste mi slíbili pomoct, jo? Tak konejte. Vyštáte se. Ne, že bych si teda nějak ujížděl na Idea Games, ale... Jako příležitý umíš, ano. Momentíček, sorry, tak to nepůjde. Půjde. Better, ten mám zde, much better. Já jsem se neodkručil. Budem? Jistý? No, ale já to vidím, tak jo. A to je vtipný, budu to muset zmáčknout já nebo tu uděláte? Týpek umí, jo, zmáčknout tlačítko. Tak to je nejvíc bore, zaslouží si medaily. Čestnou. Já nemám pěstní útok. Fakt ta hra nemá pěstní útok, to je zajímavé. Jo, ty můžeš, jo, borec. Já se tak na to akorát tak pochvalím posvítím. Bude to trvat, než ho naše zbraně prostřelí. Ano, ty jo, dobře, nedržu. Jsi zvěr, proč se nepodíváš, jestli tu není jiná cesta? Sorry, jsem si učasem. Ano, šéfe, už se jdu podívat. Tamhle vidím dveře, můžu? Tak já to jdu skouknout, jo? Když teda jsem skouknout. Au! Jsem mrtvej. Takhle je pěkné flying. Takhle. To? Ale jsem na dvěma uši. Tady je něco... nasrat. Asi jsem zjistil, co to funguje. Tady je jenom nějaký monitor, je tam napsáno admin. Nemám heslo. Bo jestli to chce heslo, nebo to chce něco jiného, třeba DNA, nevím. Než
se posuneme ještě o kousek dál. Tohle bych se přehodil, jinak to nepotřebuji. Bude to jen chvilka. Děkuju moc. Oho, opravář. Technik. Víc mi udělat nemohu, hodně štěstí. Děkuju. Oho, tak já se na to technicky podívám, na technickým řešením. Funguje to. Dobrá práce, Kejne. To bych řekl, ne, jsem technik. Sadím se, že ti intelektuálové z velitelství se budou třást na to, aby si sáhli. Jednotko Viper, tady Moniš. Velitelství konečně vyslalo demoliční tým pro hangár. Měli by tam být brzy. Díky, Morisi. Jednotka Viper, konec. Honem, musíme si pospíšit. Alright. Mě půjš, půjš mě doktorku. Půjš mě doktorej hou. Dobře, pokračujeme, moši. Místnost zajištěná. Nevím, jestli to fakt chci udělat jako, ale dobrý. Týmu je síla. Tak abych nebyl úplný blbeček, tak se tady čepneme místnost 2. Nějaký ty gun point a podobně. Neobjímejte se tady aspoň, jo kluci. Kde už je doktore? Třeba oni klečíte za náma. Klečíte za náma, to je zajímavý. Konec, tam nechci. Uhni, uhni mi se, prosím tě. Nic to nefunguje. Ale tady všude zavřeno, akorát můžu docílat, tak teď. Jo, už tam na mě čekáte, jo, už tam jste moc svít. Ale jsme nebyli. Projdem ještě jednou, že jo, protože jsme chamtiví, tak to má všechno. Čekši, jo, tak sorry, že tady tak brzdím, no, musím, no. Mise 4, vnitřek hangáru. Ty loading ale fakt trvá, jako. Tady jde uši. Wow, podívej se na to. Nedivím se, že naši pěchotě tak zatáhli. Koukni, kolik mají letců. Odeská Santova dílna. Na kompletní vyčení.
se budete furt plazit za mnou, dobře. To se postralo, jo, jako vždycky. Není to kurva rozkošný, počkejte chvíli. Počkej. Dobrý, kryju tě. Připravený, jdeme. Tam se čeká na mě, jo. Ale už je, já to znám, vždycky se tady rozestoupíte, kde vůbec... Oblast vypadá bezpečně, hej Morisi, jaký je čas demoličního týmu? Tak se spáš! Zaměřeno a nabito! To věděl, ale... Tohle je tlu! Tak to velkýho, vole! Druhej velkej. Ano. Čistý? Morisi, tady jedu z Kalejpr. Úspěšně jsme vyčistili oblast. Ohlaste to demoličnímu týmu. Kejne, tady Moris. Demoliční tým by měl být blízko horní části Vítahu. Ano. A teď honem. Sejdeme se u Vítahu. Najdi způsob, jak ničit hangáry z trogu. Dobrý. Tudy ne. Kámo, asi mi nedá šipku, vej, kde bych se měl jako ubírat. Mě říkali, ty vole, teď ne, kdybys nebyl takový čůrák, tak jsi poslouchal, že se máš vrátit do hajzla. Road. Stále naživu a užíváš si, co? Mě to baví, prostě. Počkejte na mě, to je desátník. Myslel jsem, že je mnohem větší. Drobci, pokud si hotov s jednotkou Viper, pošli je do Lukevitu. On 3 metry, vole. Jsou na cestě, Morris. Rouc, konec. Slyšeli jste Morise, odchod. Ano, pane. Kejne, zkus udržet stroky ode mě. Ty nálože, co nesu, nereagují dobře na zásah zbraní. A jen abys věděl, pokud ty hračky vybuchnou, vezmou se do tebe, mě a půlku týhle. Dobře, no, tak si dáme pozor. Teď se nám odjeli, my jdeme na hangáry. To věděl. Jenom jsem tě zkoušel. Dobrý, pojď. Dík. Startuje nám letadlo, jsem to nepřík, sorry. Dobrý. Okay. Máme první bombu, jo? Ty pašáka, jdem na druhou. To jsme přišli, že ano? Je fuzera, ne? Taky jsem mu nerozuměl, mě fuzera. Takže to druhý hangár, kámo, poté. Jo, chápu. On je to speciálně zamčený, jo, ty hajzle. Dej tam bombu, ať to pohlídám. A tam dobře speciálně vlastně. Jo. Tak zaválej s bombou a kufrem, ale ať už je tam. Hodnik. Dobrý?
Musíme se dostat někam do bezpečí, než odpálíme ty nálož. Za mnou. Pokračuj, já tě kryju. Já tě kryju. Dobrý, běž, běž. Honem, koukneme se na ohňostroj. Jo, pecka. Sleduj to odtud, Kejne. Velitelství, nálože připraveny k odpálení. Odpálení za 3, 2, 1. A hangáry mají už na pořád zavřeno. Hej, Rolci, pokud jste si u děcka dohráli, proč nepošlete Kejna za mnou? Moc chce, abychom byli i hned zpátky udělat protiletadlové obrany. Dobře, alespoň si prohlídnu výsledek. Promiň, kámo, Voz chce, abys tu zůstal. Další tým je může potřebovat. Morris, konec. Zatraceně, dobře. Kejne ti za Morrisem. Já stvrdnu tady. Zatím se měj. Taky, kámo, opatruj se, jo? Já sebe pozor. Máš to. Mise 5. Přistávací plocha. MCC, to je asi velitelství naše. Military Command Center. Myslím, že tady jen tak jako... Chci hned celkovou analýzu toho primárního kontrolního panelu Jižní hangár. Ty, stáhni odpalovací software z toho panelu vzadu. Desátník Kane, je to tak? Dobrá práce ano, s tím čištěním. Tak. Můžeme se z tohoto zařízení naučit odpovědát spoustu. Velitelství, slyšíte? Velitelství, tady jednotka Raven. Nedostávám odpověď. Musíme umístit vysílač ke vchodu do hory. Desátníku odmítám opravit přívod proudu, dokud nedostanu další ochranu. Kejne, tady Morris, nemám žádné nový... Ale já jsem ve smrtelném nebezpečí. Ta oblast je plná strogů. Díky, volíme všem zejdy. A nazdar, desátníku Kejne. Jsem rád, že se konečně setkáváme. Jsem volím Johann Strauss, jistě si o mě slyšel. No, ty vám víte, bys chtěl, kámo. A to jsem ti vděčný. Víc udělat nemohu, tak jdi. Jo, tak jo. Chci mít všechno připravené do jedné hodiny. Hodinu zabere jen vybalení, pane. Nemám čas na výmluvy, vojáku. Chci výsledky. Ano, pane. Zdra, ale směj, nebo kdo tady valí? Já se to nepřesvědčím, že tam dozadu nejdu. Jo, my jsme to dobili v podstatě tu základnu a teďko jste tu rozmyslili na šadu. Jim přeprogramovávat programy. Podívej se na konfiguraci turbíny. Je skoro o 15% účinnější. A vidíš, že vymysleli přívod paliva? Nebo odejdeš. Ale musíme to dostat na Hannibala hned, jak to přistane. Cože? Chceš něco? Ano. Mám tu teď práci. Vydrž chvilku a bude to. Děkuju. Promiň, uvidíme se, vojáku. První oběti jenom už bude. Takže mám spojení se sekundárním protokolem? Ne, nevím, jak jinak to udělat. Musíš se nejprve vypořádat s primární... Kódovaná strana. Je to úplně jasné. Musím tam dolů a udělat ti přednášku? Ne, to není nutné. Přijdu na to. Výborně, Strauss, konec. Jednotka Rino, co?
Ano, váš vojín Strauss je přátelský jako strok. To blecha v prdele. Vím, že je Strauss super genius, ale zatraceně musí být taková osina v zadku. Slyšel jsem, že Strauss přišel o práci technika, když začal křičet na generála. A tak byl přesazen do vaší jednotky na frontu. Co to k čertu děláš? Vykecáváš se s nějakou místní holkou z drogu? No tak vraťme se k jednotce, Rino. Jo, nechal bych si líbit takovou augmentovanou čičinku. Čím víc plechu, tím víc košer, že? Zadošit. Desátky, Kukejne, užíváš si svůj první den u jednotky Rino? Tady jsi něco našel, můžeš si ti to hodit. Teď, když nejsou hangáry provozuschopné, musíme vyčistit cestu k dělu vzdušné obrany. Vyrážu! Ano, pane Strasy. Jo, teda vlastně. Otač to tu! Ukaž, co umíš! Ukaž mi, co umíš! To není nejlepší bomba, jo? Vstupujeme k cíli, pane. Zatím budeme špekulovat, tak ano, musím nahoru. Ne, to mám otevřu uši. Sorry, já se v tom trošku pohrabu. To připáje. Dobrá práce. Sleči dělej. Jdeš s námi. Morris tady zůstane a bude nám hlídat záda. Jo, hajzlu, přijdu zase o všechnu zábavu. Otač to! Ukaž, co umíš! Já miluji brokovi. Dotaž nohu! Ukaž ho! Málem, divo. Ale budem to hrát takovou fejkovinu. Profesionální armádní ninja. Nikola tam má dost tak. Až dobrý. Tak ty válíš, tyvo. Dobrý už, chcete se hnout, nebo tady budete sedět? Tam budete sedět, kde to musím dělat já, že jo? No, na to, že mají v hlavě komputer, tak jim to nějak moc ne-i-botuje, bych řekl. Tady poručík Vos pro velitelství. Tělo je pod kontrolou mariňáku. Potvrzuju, poručíku. Hannibal srovnává orbitální dráhu a zahajuje sestup. Pane, jak se máme dostat k přistávací zóně, když nám v cestě na povrch stojí zamčené dveře? Ne, otázku, Kejne. Vyskoč k tělu a uvidíme, jestli ty dveře otevřeš. Alright, sir. Tak já se na to zaměřím. Že tam moši pěkně takhle štrikujete. Bylo dobrý. Všem se mi líbí, proto jsem však armádě. Boss, máme práci. Vyčistíme přistávací zónu Hannibala. Rouci, slyšíš mě? Ano, pane. Hned zaujmi svou pozici, potřebuji takové lidi. Už jdu, pane. Sleči. Zůstaneš tu se mnou, postaráme se o zbytek. Kejne, ty pomůžeš vyčistit přistávací zónu. Hodně štěstí. Samozřejmě, pane, už jdu na to, pane. Nemůžu
vlastně běhá, tak nevadí, já tam nedoběhnu. Skoro, že fakt nemám ten rage, kdybych třeba praštil nebo něco, ale tak nemůžu. Ten na armor. Tři, aha, dobře. Budu ti věřit. Uvidíme se u Hannibala. Ahoj. Neuvidíme, on mě tady nějaký zápek praští kladivé. Patrik. Teď to hrá poctivě, zmrde. Přistávací proces lodě USS Hannibal začal. Paráda, jo, jdou dolů loši. Přistává nám vesmírná mothership. Přímo domovská, na který jsme přeletěli, jakoby. Celá obrovská loď, ze který vlastně jsme vedli útok. Já jdu zase někam do hajdu. Jo, mám přímo nahoru. Připrav tělo na výbuch! Koukni, zničili tělo. Nálože aktivovány. Výbuch za 3, 2, 1... Jo, dejte! Dovedem, vítězíme. Miluju svou práci. Dělej, vojáku, pokračujeme a připojíme se ke skupině. Jo. Hele, Jodl Love se přidal k armádě. Neřekneš po něco? Dobře. Hannibal prolétl mezosférou. Tepelné štíty jsou plně funkční. To je nějaká zrstka určitě. EUU je vesnice v Resident Evil 5, ano. Nyní prolétáme stratosférou. Začal proces brždění. Tak už jste tady, už to se nevadí, jste doma. Mážo! Promiň, kámo, to jsem nechtěl vůbec. Že má želmu, prdele. Hannibal je nyní v troposféře. Přistávací zóna na dohled. Pojď dolů! Já tady teď nějakou zradu, protože... Aha, tam je nějaké... Na prdeli, to já nemusím, no to nejde, to je nějaký štít. Oh boy, ty postele. S radostí. Ah, to je holka. Hannibale, tady jednotka Raven. Máme tu zraněnýho vojáka, který se nemůže hýbat. Rozumím, Ravene, pošleme vám doktora. Brzdící trysky aktivovány. Vysouváme přistávací směry. Padáme do lodi. Kdybych teď zůstal pod ním, je po mně. Rozdržíme. USS Hannibal přistál. Opakuji, Hannibal přistál. Vítejte na palubě, vojáci. No ty vole. Tak z tohohle klacku bych si utáhl. Dobrý, jdeme na palubu, ať se cítíme jako šeprd. Tohle je taky určitě šeprd, jenom se nemenuje šeprd, veď Kejna. Čau, klapy. Je víčo, sorry, ale... Promiň, teď nemohu mluvit. To rád, no. Vy jako vystřelím, já nemůžu to, musím přijít a... Musím vystřelit. Na loďce na Hannibala. Alright. Dětská soráč, já... Hned se vrátím, nechám loading. Který tady bude ještě zítra, tak mi dejte chvilku.
Matthew Kane, it's on board. All right. Tak tohle, dámy a pánové, je Daedalus, náš vesmírnej domů. Díky moc. Pokračuj přes hangár a hlas se na dekontaminační. Klid? Trochu vlevo? Zpátky! Zpátky! Stát! OK, tak co je za potíž to bez Hemond, okamžitě se hlaste v hangáru Volkra 8D. Spustit diagnostiky na primárním displeji. Jak dlouho už to trvá? 18 hodin, šéfe. Do hajzlu, OK, aktivujte baterie. Kontrola. Nastartujte primární ovládání serva. Kontrola. Cyclab Navigation Systems. Kontrola. Svářiči, ať se dostaví k výzbroji. Vidíš to? Tohle nebylo postaveno pro tuhle trestnou výpravu. Jdu. Co Stroglové mají, že dokáží udělat takovou škodu? Říká v tomu na kadách. Nikdy jsem takové poškození neviděl. Bitevní pole musí být peklo. Aktivujte baterie. Všichni volkři jednotky Bison jsou potřeba pro přípravy v 040. Komora zaplavená trichlórem a septazenem. Komora na maximální přesycení. Čištění komory. Takže už se nemusím dneska sprchovat. Dekontaminační proces dokončen. Jak bylo? Nic zvláštního, v podstatě ticho jako na hřbitově. Doufejme, že to tak i zůstane. Vojín Mark Lorenz, okamžitě se hlaste na ošetřovně 3. Je mi líto, pane, ale nemáte povolení pro vstup ke zbraní. Pane, nemůžete vstoupit, ustupte, prosím. Nechci žádné problémy, takže zpátky, vojáku. Já se tam stejně vlezu. Jak Splinter Cell, počkej, nebo jak... Jak Adam Jason, vole, tady najdu takhle ventilačku a slyšel tady, chvilku. Dej mi chvilku, jo? Mechanici prý připravují 4 těžké nákladáky. A co to znamená? Nejsem si jistý, ale stolika nákladáky něco velitelství plánuje. Ve česky, ale nemůžu to přiblížit. Teď si nemůžu povídat. Hledí, já se to půjdu. Poručík Vos, hlaste se pro instrukce ve středisku 8. Slyšel jsem, že Strogové zautočili na Zemi. Je to strategické místo. Z naší planety se budou schopni dostat k dalším civilizacím. Zdá se, že brzy vyšleme na nepřátelské území. Nemyslím, že my... To nepřečtu. Vím, že bojíš, ale neboj. To je nějaká asi osobní zpráva, tak řekl mesáč. Aha, v tomhle době se chtěl vrstat. Průběh stanice 1, stanice 2. Tam nemůžu přebírat. Zatraceně to bolí! Říkal jsem ti, že jsou ty systémy nároční. Ty systémy jsou starý. To mi vyprávěj, můj děda sloužil na téhle lodi hned po výcviku. Člověk mi řekl, že už ji dají do šrotu, no stará nebo nemusíme ji opravit. Mám teď nějakou práci. Tak jo. Smuteční slavnost za plukovníka Westmora bude zahájena v 08:00. Ale jednotka Strogů míří přímo k jednotce Cougar. Je mi líto, ale nemůžeme s tím nic udělat. Tak jsou už teď všichni mrtví. Richards, konec.
Systémové údaje jsou zamčené. Povolení získej pomocí otisku biometrického skenu. Skeneru. Strokština, dobře, index. Záběr. Opakuji jednotce Hyena. Můj tým je pod těžkou palbou. Žádám o dělostřelecký úder na bunkr Strogů. Předám žádost do taktického, vydržte. Desátníku, jsem teď trochu zaneprázdněn. Vidíš, přesně jak jsem předpovídal. Skutečně. Nejnity, které se rozšířily do svalu, je opravují stejně jako tkáň, a to i po oddělení od těla. Nefunguje to. Jednotka Bison, okamžitě se hlaste na palubě Volkra 2. Nesmysl, ty pilky proříznou i zbroj mariňáka. Neměli by mít problém s kovem Strogu. Evidentně traumatizující. Subjekt musí být udržován při životní kombinací steroidů a léků. Ano. Zajímavé. Subjekt 7-4. Skutečně. Fascinující. Nyní chápu. Je mi líto, ale mám něco na práci. Teď nemohu mluvit, mám moc práce. Určitě jsou mrtví. Byl jsem ujištěn poručíkem Pearsem, že jsou naprosto mrtví. Vzpomínáš ráno? Taky nám říkali, že byl mrtvý. Na to nikdy nezapomněl. Vojín Mark Lorenz, okamžitě se hlaste na ošetřovně 3. Měli jsme nepříjemný zážitek s naší poslední mrtvolou Stroga. Zaútočil na nás. Nikdo nic, tak co? Pitevna. Veškeré hlavní mozkové funkce jsou instruktáž zbrojnice, to je náš tým. Schopen vlastního myšlení. Ve spodní části lebky nalezen přijímač, takže většina akcí byla řízena z vnějšího zdroje. Myslím si, že krátce po strogifikaci si je subjekt vědom svého chování, ale není schopen jej ovládat. Mírně řečeno. Desátníku, jsem teď trochu zaneprázdný. Ale HB607 má vnitřní kompenzátory a XK1000 nemá. To vím, ale když si přečteš manuál, tak zjistíš, že XK1000 má... Poručík Voss, hlaste se pro instrukce ve středisku 8. Jaké konvertory? Redcliff 12. Pracují na 25 mA. 25 mA není zrovna moc. Blázníš? Možná při použití GMOS štípaček, ale tyhle jsou vysoce nestabilní. Nejsi mylně informován? GMOS jsou hudbou budoucnosti. To je absurdní. GMOS je móda. K štípačky budou brzy běžné. Nemám čas se vybavovat. Teď si nemůžu povídat. Díky za info. Ano, je to Old Dubai Mars. Odubajs není na Marzu, to nevadí. Desátníku Matthew Kane, zbytek jednotky Rino již dorazil. Briefing začne, co nevidět. Desátníku, jsem teď trochu zaneprázdněn. Zdá se, že Kane je zpátky. Přestaň s tím, Dele. Kane má pravdu. Jo, díky za kafe. Jako vy, vojáku. Jednotko Rino, následující informace jsou vysoce tajné a s nikým za těmito zdmi o tom nebudete mluvit. Smrt Macrona nemohla přijít v lepší chvíli.
Je důležité využít této výhody, což je důvodem naší další operace. Poručíku Vosy, prosím. Divize tajné služby zjistila, že Strogové využívají obrovský komunikační systém zvaný Nexus. S jeho pomocí posílají vůdci Strogů instrukce vojákům na bojišti. A ačkoliv je to jejich výhoda, je to také jejich achillova pata. V našem cíli známém jako hub jsou umístěny hlavní komunikační linky do Nexuse. Budeme doprovázet konvoj vezoucí elektromagnetickou bombu do spodního patra této budovy. Konvoj bude pokračovat k určené pozici a zničí. Výbuch zničil zařízení známé jako Tetranod a účinně odřízl síly Strogu od Nexuse a tudíž i jejich velení. Abychom úspěch pojistili, tři jiné jednotky vezou další EMP nálože na stejné místo. Jejich konvoje mají kódová označení War, Famine a Pestilence. Což znamená, že my jsme dead. Jsme dead. Další otázky? Konvoj bude brzy vyslán. Jděte do zbrojnice a vyzbrojte se. Odchod. Vojín Mark Lorenz, okamžitě se hlaste na ošetřovně 3. Nexus vypadá velmi neobvykle. Schopnost zpracovávat myšlenky miliard Strogů vyžaduje technologii, která je o mnoho generací před námi. Odvedl si dobrou práci, desátníku. Vos tě odhadl dobře. Řekl, že jsou s tebou potíže, ale že za to stojíš. Poručík se nikdy nemýlí. Tak on tam až brá, ne, kámo. Připoj se ke svým kamarádům a sleduj další pokračování kultovního filmu Krvavá bestie. Speciální efekty, které nevystraší ani tvou babičku. A příběh tak děravý, že by jim projel i hover tank. Krvavou bestii 5. Umrtvení musíš vidět, jinak neuvěříš. 2100 v finále pro Bailu tým 3. Pro Balu, nějaký fotbal. Bezgravitační fotbal. Přijďte a podívat se, jak 482 vzdušný tým bojuje s 379 pěchotním týmem. Poručík Vos, hlaste se pro instrukce ve středisku 8. Přímý postup do finálového kola. Tvoji velící důstojníci chtějí využít tuto příležitost, aby si připomněli dnešní zápas. Alright. Duben. Hele, našli jsme Duben 2245. Dobře, alright, sir. Cože to tady bliklo. Aha, to jsem takový dědy na dálku. To vám pěkně. Kejne, dnes jsi překvapil spoustu lidí. Stál si bok po boku s jednotkou Rino a přežil si. Gratuluji. Kejne, když jsme byli poprvé vysazeni na Strogosu, byl jsem si jistý, že do posledního dne u jednotky nevydržíš. S radostí musím říct, že jsem se mýlil. Koho zavolají, když život každého muže, ženy i dítěte na zemi visí na vlásku? No přece jednotku Rino. Ty už jsi to cvičil, vy dneska přes zrcadlem. Jak budeme rovnou do zbrojní, ne to tady, tak tu stále ty dva, tak nevím. Smuteční slavnost za plukovníka Westmora bude zahájena v 08.00. Ubytovna Rino, zbrojnice, tady ubytovna, nejdu, že jo. O, nějak nám padl FPS, když jsem se podíval tady na variance. Ten chlápek, seržant Bidwell, si hodil jednoho chlapa přes rameno, štěkal kolem sebe rozkazy a střílel z pušky v druhé ruce. Ten chlap je zatracený stroj. U jaké jednotky byl? Nevím přesně, ale chránil nějaký strašný počítačový systém. Je mi líto, ale mám něco na práci. Teď si nemůžu povídat. Váš signál je silný, Pestilence. Přepněte na zabezpečnou frekvenci 461. Rozumím. Přepínám na 461. Haha, přistává nejmenovaný voják z důmu.
Přesně, přesně, to je úplně přesně. Bude to potřebovat. Rozšiřující zásobník ti umožní zabít víc zmetků. Parádní upgrade, super. Bude informován. Hannibal konec. Nechci víc, než jenom... Je tam nějakou... Super BFG něco zbraň. Kdo jsi? Nejsem schopen přetíst tvůj lékařský čip. Desátník Tomas Alvarez, můj čip je poškozen. Ale ten čip je implantován blízko srdce. Mám to. Jednotka Bison, okamžitě se hlaste na palubě Volkra 2. Tam pochodu půjde. Promiň, kámo, nemám čas. Desátníku, jsem teď trochu zaneprázdněn. Magíre. MSGT, co to kurva je za metodíra? Nevadí, nikam nejdem, půjdeme do... Plazmová cívka v panelu 24A byla reaktivována. Okamžitě se hlaste u služby životních systémů. Mají problém s čistící jednotkou. Máš tu moc pěkný věci. Dobře, Sils, konec. Je mi líto, ale mám něco na práci. Desátníku Kane, čeká tě jízda s konvojem. Zvládneš to? Tak to tvrdý velitel, ten mi řekl jsem bojím, Marklorens, okamžitě se hlaste na ošetřovně 3. Ale musím zkontrolovat energetickou vazbu, přestavit plazmový převodník. Počítačový technik, až se dostaví do hangáru Volkra 6C. Vy najdete, jo? Když se to tak vezme, jednotka Rhino je součást mise, která může zvrátit průběh války. Budeme zachraňovat lidskou rasu. Aspoň víme, co je přesně naším úkolem, že jo, kámo. Mise 6, mise 7, kanion. A je, to pojedeme, pojedeme vláčka mašinkou. Jede mašinka, kouří se jí z kamínka. Jede, tuda. To bylo dál, pomozte mi ovšem. Já vím, byli na to cíty, že jo, ne, to nechci. Jak si mašinku vtipnou. Kejne, tady los. Pojedeš z desátníky v Tibetře. Jen základňáku povíš. Hlas se seržantu Bidvelovi. Poskonec. Máš dojet ke konvoji. Drž svůj zadek raději tím správným směrem, vojáku. Z toho, co je slyšet, se tě nemohou dočkat. Dej na sebe pozor. Velitelství, tady vlastně budou Strogové. Tady velitelství, pokračujte. Pokračujeme ke kontrolnímu bodu 1. Nezáleží, velitelství, tady číslo 8. Prohledávání doprovázíme Fény, vše je v zeleném. Buď na pozoru. Nebude na nic čas, až se ti hajzlové objeví. Desátníku, jsem teď trochu zaneprázdně. Tak jdem na to už. Dej do Lost Fly Off. Máme pistol, vrtkovnici, samopál a grandoš, tak to je vesmě. Tohle. A já nemůžu utíkat, to je kouzelný. Tamhle. První jo, musíme se tak, musíme hlídat konvoj. Poručík moc řekl, že pojedeš s námi, naskoč a vyrážíme. Dobře, Doyle, rozjeď tu hromadu sraček. Rozumím, vyrážíme. Nemáš ponětí, jak daleko v území Strogu se konvoje nacházejí? Dost daleko, aby ses naučil mluvit plně strogštinou, až se budeš ptát na směr. Jo, vy byste dokázali zahnat mnohem horší svinstva, nemám pravdu? Stále se mluví o tom, co jste dokázali v Dalesu během invaze na zemi. No ty vole, kvej glujka. Tady Volker, 4 jednotky Bizon na hlídce. Všude čisto. Zkouším je, co se neřeknou. Dobrý, chce jsem testovat, já budem testovat Strogy, co je na to? Jak moc jsou Pierce off, jako je. Piercing jako odolnost proti střelám. Jeď vole, jeď! Konec řečí, pánové, a mějte oči do kozá, mají tu mít nějací Strogové.
Já vím, máme leteckou podporu, oni ne. Jako sundej, vole! Čistý? Dojle, pokračuj, hned! Obtržele, přišli se! Provádí druhý nález, nemohu ho zaměřit! Neboj, dostaneme jeho prdel do zaměřovače. Jak se mi svírají půlky, hoši, zatím. Dobrý, dorazili jsme na místo určení. My jsme přišli o jeden... Dej si pauzu, Kejne. Porozhledni se kolem. Až se na ně dívat nechci, já chci vidět Macrona, jak mi leží před nohama. Co k čertu děláme v tom bordelu s takovou bombou? Co se staráš, jsi snad pacifista. Vím, že nám elektromagnetické záření nejblíží, ale pokud ta věc vybouchne, usmaží to každou elektronickou součástku v okruhu jednoho kilometru. Neboj, to není opravdová bomba, alespoň nekonvenční, nemá výbušniny. EMPčko. Ta bomba usmaží všechna elektronická zařízení v okruhu jednoho kilometru. Takže my jsme stali tu, že? Možná si neuvědomuješ, že seržant Bidwell není člověk zvyklý čekat. Být tebou, šel bych a našel seržanta Bidwella co nejdříve. Nebo bude zdržit víc než strop. Kejne, okamžitě vyhledej seržanta Bidwella. No asi už na to. A, desátník Kejne, věřím, že jste připraven na naši misi. Nezachraňujete zemi každý den, co? Slyšel jsi o zásluhách našeho Nikolaje Stridonoviče? Je jediným člověkem, který kdy zabil Strouka pouhýma rukama. Tak to já nedokážu, protože jsem trubka. Co je ale nejúchvatnější, že měl po celou dobu bitvy v levé plíci kuk. Tak to je bomba. To je překvapení, že Sledge nemohl porazit Strouky. Koukněte, je velký jako ruský medvěd. Sorry. Prostě je blbý jako mačka. Hannibal, je tady Dead, slyšíte? Potvrzuji, Dead. Nyní přepínám na frekvenci 512. Rozumím, přepínám na frekvenci 512. Nemohu uvěřit úrovni zabezpečení. Chtěl jsem volat domů a skočili na mě chlapi od vojenské policie. Prý nemám žádná povolení. I kdybych byl takovej blbec a řekl něco o naší misi, trvalo by to 6 zatracených hodin, než by došla zpráva do domu. Dávno už by to bylo za námi. A kromě toho, myslíš si, že moje máma sympatizuje se Strogy? Ale kámo, když přijdou muži v černým, tak jim odsouhlasíš všechno. Kejne, kde jsi byl? Poručík Vosk chce, abys ho dohonil. Skoč na nákladňák a odvezou tě tam, kde je třeba. Proč plýtváš mým časem? Naskoč a vyrážíme. Kejne, zkoušíš mou trpělivost. Hned si naskoč zatraceně. Desátníku, na nákladňák, nebo ti tam hodím tvou mizernou prdel sám! No tak jo, sorry, já už běžím, jo, ale sorry. Jste na palubě, nebudu desátníku, Kejne, doufám, že umíte zacházet se zbraní. Budeme cestovat ke Kněhorkovou oblasti. Kejne, tady Vos, dávej pozor. Podle výzvěté služby máš v sousedství velkou pozornost proti drogou. Tak, jenom bych se rád vyjádřil k tomu, co řekl ten první. No, jednou jsem hrál Airsoft, počítá se to. Přejedeme, hoši. To mi tu pípá, jsme zaměřený.
Tady velitelství, jaká je vaše situace? Jsme v zelené a pokračujeme vpřed. Výborně, velitelství vpřed. To musí být jedna z těch cílem. Odhazují je utajené vzdušné jednotky na spodní orbitě. Výzvědná služba hlásí, že jsou všude. Mini. Brouci, rychle se dostaň nahoru a zneškodni ty miny. Už jdu. Kejne, musíš chránit Brouce, je jediný kdo může zneškodnit ty miny. Neboj, Kejne mě nenechám. Je to tak, kámo? No jasně, já tě tam nenechám, bude za mnou, ale musíš se pohnout, chápeš? Šlo by to rychleji, kdyby na mě nestříleli. No, tím tě nepíšu, kámo. To je tu mít. A je to všechno. Teď odsud vypadněme. Paráda, jdem. Hejdni s tebou. Zase, dělej, jeď! Já mám rád střílny, letadla taky ne. Přijali jsme kontrolního bodu 1 a pokračujeme k bodu 2. Tady je jiný tři. Pokud jsou oba těch zradové, přijde je mimo dohled. Postaráme se o to, pane. Byla vyslána letecká podpora. Vor, tady Eagle 9. Měli byste dosednout a kryt se. Začíná to být horko. Láho, pětná trefa, Eagle 9. S radostí. Velitelství, tady Vor. Pokračujeme v misi. Kejne, tady Vos. Nemůžeme pokračovat s kovojen dopředu, dokud nezničí síly stropu před námi. Rozumím. Tak jeď, vyřídíme. O, Daedalus. Ono dobře došáhnu. Otoč to, nebo nás sundaj. Ten domeček. Dobrá práce, Kejne, drž je od nás, tady si hodno, pokračuj dál. Bylo mi potěšení, Kejne, dej na sebe pozor. Je taky. Vydej se k opuštěnému zařízení před sebou. Uvidíme se tam, Voskonec. Rozumím, pokračuj k místu setkání. Нет. Это
bude tady jako. Jo, takhle chápu, tady je koníček. Přestal jsem to počítat. Obvod obrané stanice. Mise 7. Nazdar lidi. Tuhle válku prohrajeme, cítím to. Nemluv takový nesmysl. Hej, slyšel jsi nový mistro. Víš, jak jsou věci špatné? Nevím nic, dělám svou práci a kurva držím hubu. Víš, co jsi? Dostáváme na prdel na všech frontách, protože jsou strokové v převaze. Třetí obrněná divize Volků bojuje s pěchotou strogů asi 3 kilometry odsud. Normálně by to nestálo za řeč, ale je tam příliš strogů, valí se na Volky. Hej, jen říkám, jak to je. Skoncujeme se strogy. Neposlouchej pana Sunshina, slyšel jsem o mnoha bitvách, které jsme vyhráli. Díky mě. Máme stále šanci vyhrát, je to tak? Chci no, říct, velitelství nebude to nic za nic marnit naše životy. Vyhrajeme tu válku zatraceně. Strogové už nikdy na naší zemi znova nezaútočí. Přestaňte křejívat. Netrpíte. Proč víc dělat nemohu. Teď nemohu mluvit. Jde se, vlastně poslal, ať vám dám tenhle nejlka. Sadím se, že s tím stavem pořádně na tenhle ten prdel. Jo, to bude prdelka. Nemám čas se vybavovat. Kdy se nutím je. Batgirl. Jsi Batgirl, jo? Drogové dělají svědky nějaký svinstva. Odstraňují různé orgány a sledují, jak dlouho bez nich lidé přežijí. To je teda zábava, co? Čím více budeš hýbat, tím déle to potrvá. Slyšel jsi příběh, jo? Hatalo, můžu žít, voják. Jsme pro ty zrůdy jako dobytek, klidně na nás dělají pokusy. Myslím, že budeme v pěkném šoku, až narazíme na některýho z jejich vězňů. Ty pičo to. Neberu zase. Strogové, neberu zajatce. Desátníku, jsem teď trochu zaneprázdněn. Já taky, jdu dělat to, co mám, jo? A, desátník, ej. Dostaň čmoula. Mě překvapuje, že jste ještě naživu. Jděte za poručíkem Vosem do řídící místnosti. Má pro vás rozkazy. Teď zrovna nemám čas. Jednotka, Rino, co? Jste pěkný oslové. Jo, opravdu Rino zachránil Austin, když strogové zaútočili na zemi. Ty vole, se mi zdá, nebo kouká tak nějak jako trošku šilhá. No, co se vykecali, to byl teda emotivní proslov. Se daří. Je to? Držte se, pomoc je na cestě. Doktor, potřebuji doktora! On přijde za to. Rodriguez Singer. Jděte ke kontrolním dveřím 20. Spustím test. Rozumím. Strauzi, jaká je situace? Nyní ovládám skoro všechny kontrolní dveře. Nemůžeme se dostat k ovládání a vypnout laserový plot. Bezpečnostní dveře jsou zamčené a nemohu je odsud odemknout. Tam půjdeš ty kejné, dolů ke vchodu do subu 1 a slovní technický tým, který to vůbec vědět. No, pak doprovodíš jednoho technika sem nahoru, aby se dostal skrz ty dveře. Vezmi sebou Singer a Rodriguez, hodně štěstí. Rozkazy máš, Kejne, můžeš jít. Kejne, co tady děláš? Jdi dolů ke vchodu subu 1, potřebujeme okamžitě technika. Mám něco na práci. Zatraceně, Kejne, jdi hned ke vchodu subu 1. Tady, pane. Medic nepřijde. Jistě pro rozkazy od poručíka Vose. My se k tobě připojíme u vchodu 1. Těším se, jak těm zrůdám nakopeme prdel. OK, Strauzi, otevři dveře. Zamknu za tebou dveře. Já jsem si měl pro někoho, pro to byl on, ale já jsem si tam dal. V pohodě, jste celý.
jsem na vás pouštět. Je nám to dobře, ne, spolu? Trochu boj, jsme na území stropu. Tudy. Musíš najít panel, který ručně odjistíš dveře k subu vchod 2. Mámo. Výborně. Nyní aktivovat dveře. Sorry, já se musím vyměnit baterku. Kde mi tam podskákal samopal. Omlouvám za drobné zdržení, ale už jsem to vyřešil. On se dá prostě samopal ten kocel, to je cool. Jakmile si dám baterku, jak si dá. A to kašlu. Mám dveře. Počkej, máme tu stroky, co si jdou pro smrt. Doufám, že se v tom prostoru orientujete i zladí. Dostaň Newberryho ke dveřím, které se mají otevřít. Neboli se o nás, zůstaneme tady. Honem, máme rozkaz dostat se, než budujete. Ráda, dobře. Dostaň Strawberryho ke dveřím, které je potřeba otevřít. Za mnou. Nebo to prostě máš očekovaný. Jo, ty dveře.
do hajzlu. Skoro si přišel o tu zatracenou Maklovici. Vojáci, zaujměte pozice, máme společnost. Desátníku, jsem teď trochu zaneprázdně. Mám teď nějakou práci. Jo, ty dveře, dobrý, jdeme. Čau. Máme nový úkol, desátníku. Dostat se k panelu a vypnout obranou síť. Je mi líto, ale mám něco na práci. Hej, neviděl jsem tě udělat protivzdušné obrany. Jo, byl jsi v týmu, co ho zničil. Mariňáci jako ty jsou ti praví na takovou práci. Položil s nálože a poslal ho ke všem čertům. Já ne, to byl ten druhý. Použití jejich vlastního děla ke zničení dveří bylo brilantní. Absolutně brilantní. Díky moc. Toho technika jsem dovedl semka, z toho jsem chtěl zůstat tady. Šel dál, nebo to za mnou není. Nikam ho mám dobrý. Dobrý, on čeká tady. Hodnej kouček. Mějte oči otevřeně. Promiň, teď nemo... Kdo má skener? Fakt, jo. Teď nemohu mluvit. Tak ne. Hej, tady! Jo, bezva, našli jsme dveře. Primární zámek prolomen. Sekundární zámek prolomen. Prolamuji poslední vnitřní zámek. Momentíček, jo, lidi. Tak chci ukázat zábavu, ale jdeme chvilku. Tak jo, fajn, podíváme se, co je za dveřma, ne? Hotovo. Paráda. Tady Jonesy, zaujmi pozici. Lidé ho. No, dobrý. Tak tě kryju, kámo, neboj. Jiná zbraň taky jinou baterku nemá a se mi tak přijde, jako že si zapnu. Velitelství, naše jednotky jsou tu uvězněny a nás vezme na těžký odpor. Musíme vypadnout! To dáč ještě jednou za vyrušení, ale to se mi fakt nelíbí vůbec. Zase jediná zbraň, která má tak jakoby asi baterku. Teď je chtěl zeptat na tebe, střeli. Když vy všichni zadržíte hubu, jste takový strašně tajemný. Pozor, strogové se dostali do oblasti. Budou tady za 3, 2, 1. To není dobrý. Nic nevidím. Rozsvíťte někdo i hned na světla. Máme pohyb. Dobrý.
Jo? Hej, kámo, o čem to mluvíš? Byl obvod zajištěn? Za tebou, vole! Jen za teba! Sítě vypnutá. Tady Vor, obraná sítě kompletně vypnutá. Co hajzlí, všimne si nás taky stroku. Budou tu za... Vor, pospěš si. Vor, odpověz. Kejne, musíme vypadnout, než strokové najdou náš podvod. Necháme ti tu Hovrta. Vezmi si ho, až to nevidět se sejdeme. Vyduel. Rozumím. Jsem na cestě. Tom Tradera. Ale s Láruškou bych si pohrál. Máme pohyb v bodě 221. Vidím 6 signálů. Nemačkejte se a nezapomeňte. Pozor na stropy. Proto ta věc je kurevsky obrovská. Vypravuj zboje. Požaduj posily. Medicine dosáhl suborbitální pozice. Navázáno spojení s velitelstvím primárních taktických operací. Všem velitelům jednotek okamžitý přesun na místa. Tady tým bravo, máme tu žlutu a pane věc, máme posily pro... O bože, pošlete posily! Velitelství, tady jednotka Fox Sektoru 6A, narazili jsme na stroky. Armády to zvládnou. I ta nemožná mise je splnitelná. Akvadukty. 8 akvadukty. Počkej, vojáku, podívám se ti trochu na tvůj nail gun. Tak a je to, zvýšil jsem tomu kadenci. Určitě se ti to bude v boji hodit. Děkuju. Promiň, kámo, nemám čas. Promiň, ale ne, tak můžeš jít. A dávej na sebe trochu pozor, dobře? Na upgrade na minigun. Desátníku, jsem teď trochu zaneprázdněn. No tak si ho tady třeba víš co. Rozumět mi najít hover tank, co mi tu nechat. Da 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 da
něco hází. Mám nějakou velkou. Mám malou. Takhle, to je kulomet, to je bomba. Chápu, chápu, pěnku. Tak se ne. Sorry, hover tam řídím poprvý. Jak mu se přijela jenom tak spadla. Ale moc krásně se tu s tím driftuje teda. Najdi cestu ven z budovy a připoj se k jednotce Rino na křižovatce Nexus 5. Jo, oni mi musí ukázat na přátelé do kýmu. Čurák, ale... Jiný pohled zase neděje. Co tady mi to prodaří rovnou ze střechu? Akvadukty, křídlo.
Jo, tady možná vleze Kyber Spider.
A našli jsme jednotku. Nevím proč, prostě to, ty techniky a to tak trochu jako dejchá killzou. Tak úplně bůh. Mr. Reset, křižovatka tunelu, Nexus. Příští stanice, Mozek. Tak jo, teď se jako nenápadně špionážně proplížíme přímo k hlavnímu počítači a zhackujeme jim to. Jak daleko za nepřátelskou linií asi jsme? Dost daleko, aby na tom už nezáleželo. Co tím myslíš? Že jsme v tom úplně sami. Myslíš, že to bude trvat několik minut, než se dorazí posily? Ne, myslím tím, že posily nedorazí vůbec. Jsme odříznuti od zbytku lidských vojsk. Dobře, vojáci, poslouchejte. Strogové zničili ostatní konvoje, zůstali jsme jen my. Tenhle úkol je pro každého příliš těžký. Nikdo nemá sám šanci a nikdo si nebude hrát na hrdinu. Já jo, a budu. Už je to tady, už jsme v relikšipu. Ano, teď ten film verze 2.0. Poslouchejte, vojáci, už jsme skoro u cíle. Teď musíme najít tetranot a umístit elektromagnetickou bombu. Tím vyřadíme komunikaci Strogu a naši vojáci budou mít lehkou práci. Musíme zjistit, jak otevřít ten průles, abychom mohli pokračovat. Pořádku. Dobrá, tak vyrazíme. Je mi líto, ale mám něco na práci. Dobrý, já jsem plný, v pohodě. Tak jo, chlapi, dám na to, jo. Tady. Mám nejvyšší hodnost, tak já jdu první. Co pak čert tu bylo? Tetuška. Jistý? Tohle se ti nebude. Výborně, desátky. I'm always ready. Jsi trochu tmá. Strauze, rozsvej. Ah, výborně. To bude ta správná řídící místnost. Ty vůbec alespoň jedno místo kdekoliv na Strogosu, kde by mi nemrzla prdel, nebo kde bych se netopil ve vlastním potu. Dobrá práce, Kejne. Odemkl si průlezy? Tak dobrá. Otevřeme průlezy a vyrazíme. Negativní. Zůstaňte na místě. Doufám, že víš, co děláš, vojáku. Omlouvám se. Ale pokud otevřou průlezy, budou vystaveni extrémně ledovému vzduchu. Zmrznou jim plíce během pár vteřin. OK, tak co budeme dělat? Musím najít ovládání teplot. Malinko zlepšit prostředí. To zní dobře, Kejne. Půjdeš se Štrauzem, najdeš na ovládání. Dostal jsem jednoho strážce? Musím zemřít, abych ukázal, jak jsem cenný? Co se dá dělat? Tudy, desátníku Kejne. Koho si tak naslal, že děláš vytvíš pravzovýchů? Desátníku, na to teď není čas. Nikoho jsem nenastral zatím. Ale pak se snažím. Předle jsem líp. Půlka těla. Teď tak je tak jako napristovaný lodi. Jo, tímhle byl vždycky tvoj takový jako hodně svý. Vypadá docela mrtvý, že jsem měl stát tady a oni by vyběhli. Jdeš? Nebojím se.
je jenom tvůj, kámo, ale je jenom tvůj, do toho. No jo, to je prostě borec, jo. Vzbudit pozornost Harvesty. Takže počkej, já bych si to probral, jo? Takže teď jsme někde jako ve městě strojů a já jsem jako něco Neo a mám se někam připojit a... Ne, kámo, ne, ale ne, na to nemyslím, ani na to nemyslím. Ah, ano, přesně tohle se preká. Dej mi chvilku. Míká se, cuká se taky mohl, ale dělej, jo. Kde je do piči? Ty z nás děláš kuklo, to je prdel nebo jako co, vylez? Sorry, Shrouder, nevidím tam. Ty vole, nabít to, vole, rychle. Výborně, Kane. Už jsem tu skoro hotov. Sakra. Poručíku Vosi, musím tu zůstat a starat se o ovládání teploty, nebo bude oblast za chvíli zase zamrzlá. OK, zůstaň tam. Kane, ty se vrať k nám. Dobře. Ma ale potřebuji ochranu, poručíku. To bude dobrý, Štrauzi. Kane, padej tam, jak rychle to půjde. Vos, konec. Vládneš to, chlape. Musíš vydržet. Děkuju. Už jsem skončil, můžeš jít. Tak to opatruju, jo? No je, já mám ještě tohle, kamarádi, to na ní neukázali. V konce máme jednou tolik nábojů, máme tam kilo. Tak potřebujeme. Jo, jdu. Máte se tady, problém se strogy. Matthew Kane vás vždycky zachrání. Ano, říkáte to strogvém odpětně. Já kem, já nemůžu. Ty vole, to ani ode mě šlo. Dostal jsem přímo railgunem. Railgunem přímo mezi brýle. Tak, tak kde pak restart, nahrát hru. Kontrolní bod. A je, možná bychom se mohli dělat quick save už, možná tak. Už vydržet. Jsem dělali od něj, jo, pohoda. Možná bych se mohl dělat taky rychlejší quick save, ale to už je. Sračko jedna.
Já jsem bůl, hostiče, kurva drál. No počkej, já chci zjistit jednu věc, tady není jako kontinu. Hlavní menu, pustit hru na, nahrát hru. Dobrý, tak já se budu dělat cheat pointy, to je kluk. Vydržet. Díky moc. Nastro. Jak už je tohle, to je stejně nejvíc cool. Budete schovat celý den ve svlečinky. Všichni by se Strauss potřebuje otevřít dveře. Bosti, co kdyby si mu zavolal? Kejne, koukni do těch dveří. Mohlo by tam být vybírání silového pole. Jo, já ho najdu, víš, jo, já ho najdu. Vypni silové pole, jo, já si mě najdu silový pole. Stejně najdeme maximálně ammo, chápete mě? Tohle není Wolfenstein, nebudu tu nic zkusovat. Je to vypnutý, Kejne. Jo jo. Já se vrátím za našima. Vrátce ke konvoji. Doprovod konvoj snažíme MP přímo do Tetra. Tetra node si v pomocí jedničnou vlastně. Mám to. Jo, bez toho. Co se tady k čertu děje? Počkej, poslouchej. Vytřel EMP. Už to bude. Jako jo, ta první půlka by šla celkem, ale pak prostě jako za to Stroga už není jak to točit. To se děláš prděl, ty nechře, sorry za to. Tam se dám i cheat point, takže jsem dostal cheat point, ne, kurva. No tak, sorry, tak se to projdeme po Yeah.
ne. Mít vypínání silového pole. Děje. Počkej, poslouchej. No já jdu úplně stranou, to je úplně jasný. Vytřel EMP. Co se stalo? Nemohu otevřít dveře. Prosím, potřebuji pomoc, poručíku. Skápni, kurva, Štrauzi! Půlka jednotky je mrtvá, tak drž hubu, alespoň než se dáme do kupy. Ano, pane. Zatrasek. Vidíme, byl dobrý chlap. Dobrý variant. Štrauzi, elektromagnetická bomba je zničena, ale ještě musíme deaktivovat to zařízení. Máš nějaký nápad? Jo, ale musí jít přímo do tetranodu. Dobře, Kane je jediný, kdo není zraněn, takže půjde s tebou. Pokud si dobře vybavují plány budovy, Kane se musí proplazit ven a já se s ním sejdu na konci. To zní jako plán. Bos konec. To dělám já. Kane, nemusím ti říkat, jak je to důležité. Za každou cenu musí zničit tetranod a tím i Nexus. Tak to ne, to jsem udělal, já to je quicksave. Radši si to budu quicksavovat sám, než říkat, že pak půjdu půlku kola, že jo? Nebo celý level, protože to tam je celý level. To je taky moc kouzelný, jako jezdit celý level, že jo?
tady je pár bumbrlík. Trápí naše chlapečky tady, jo? Dobře, dostali jsme koukátor. Tak, ujedem. Oni pak večer letla, teď tady něco proběhne. Můžeme tam ještě udělat bagačí. Máme červeno. Pojď dolů, nebo to bude bolet. Křižovatka Nexus. Desant, okej, ne tady Strauss. Jsem ve velkém nebezpečí. Okamžitě za mnou přijď. No jasně, už za tebou, foukačko. To radši teda bliknu. Je to naši chlapci. Budeme pomoct. Já vždycky dolů. Desátníku Kejne, už si tu měl dávno být, ale o tom si promluvíme později. To je Tetranod. Jeho zničení je naším hlavním cílem. Celé je to vystavěno kolem této místnosti. Musíme najít elektrárnu. Jdi první. Ten zvuk je dobrý. To je fakt jak Matrixu normálně, z město strojů. Naučím lítat.
Magita, se v tom nevyznám. Tak, teď jsme slyšet výkon elektrárny a způsobí ohřátí budou. To vlastně je trošku tady zatopíme, to je luxus. Vraťme se k Tetranotu. Odtamtud musíme deaktivovat nouzové vypínání. Pokud ho nevypneme, zjistí zvýšení teploty a vypne všechny systémy. Když nemá štít, tak je nevydrží. Jsi umorná. No tak já vím, že jsem grand došlama, no a co mám dělat, když jsi tolik? Byl sám. No, když jsem udělal jednu stranu. Takže asi kamarádi vždycky přijdou, že jo? To luchodě nebudu tam asi. Pohodě, můžeme jít dál? Ale ty seš... Nemohu pracovat, když podíháš okolo. Děkuju. Ano, pán je technik. Sakra bizona. Buď v klidu, stěžuješ mi práci. Ano, umí to i na dálku. Důvodně je bez kilometru. Já myslím, že se pomalu blížíme k komputeru, ne? Už ten nej. Zauze, dělej. Kupa blasta, vole, nebo ten sáš. To je hypervítr, ne? Tak to nastav, dělej, nastav to. Změnění pázy, ovládání nouzového vypínání. Zatím si vedeš dobře, desátníku Kane. Tvým posledním úkolem je vypnutí chladicích pump. To způsobí naprosté rozstavení tetranodu. Aha, vedeme k Kiadu, ke komputeru. Mám něco na práci. Nic mi neřeš. Dobře, tak se tady chvilku bavte se Strouzem. Bavte se chvilku se Strouzem, až se nezvrátím. Možná se vrátím, když se nebudu Strouzí tinkovat. Ale já tady mám ještě. Palačinku nedám, někdo palačinku. To je nuda, co? On je taky trochu němej. Nevadí, tak jim to tady trochu rozhejbáme. Najdi chladící pumpy, které zabraňují přehřátí tetranodu a vypni je. Sedí se s Strouzem a zničí tetranod ručně. Obě uděláme tady. Uprostřed místnosti by měl být panel desátníku Kane. Aktivuj ho a chladící pumpy se vypnou. Během pár minut se tetranod přehřeje a zničí se. A tak bude Nexus pro stroky bezcenný. Ach, skvěle, desátníku Kane. Tetranod se brzy zničí a Nexus se stane nefunkčným. Thank you.
se rádi teplo, jo? Žádnou vlastně, tak jdem na to. Jeden a teď druhý. Desátníku Kejne, tady Strauss. Zjistil jsem v tvé blízkosti extrémně velkou formu života. Tak pohodě, už jsem je dostal. Kejne, o ne, to sam ne, to je Macron, žije! Nemám je pustil. Sorry, můžu dělat co chci, ale on mě rozmrdá. On je v finál boss a nemám čas na něm se skončit. And this is the end of all hopes. Mě do péče vezmou jejich doktoři. Hovno. Já se to sejmnul teda. Tam zvělený bod. Tak kousek bod, tak já to nevadí. Možná začnu přímo v bitvě. Já to kápu. On nejenom, že mě nasere, ale musím mu prostě ubrat, abych ho nasral, aby vůbec mi něco udělal. Když mě zabije, tak mě zabije. Desátníku Kejne, tady Strauss. No potřebujeme nasrat, aby to udělal. Velkou formu života. No musíš odtamtud rychle vypadnout. Já bych rád, jenže jsem mě zavřel dveře, že jo? O ne, to snad ne! Pan Technik o tom nic neví, že ne? Žije! Ach, kurva! Zrada! To mě pak, no. To mě musí jakoby přitáhnout. Tak pojď, ty sračko, malá! To bolí! Moje ruka se spála na jí. Řekl bych, ještě jsme neskončili Macronku, ale jak si Matthew není schopen mluvit. Doufám, že budou mluvit i česky, typa, jestli to není Esto nebo kompletní, tak mě naserou. Ono ty strogové teď budou v podstatě popisovat, co mi budou dělat a budou to mluvit, jestli to bude, tak to bude i česky, to bude pecka. Jestli to teda funguje, tak by měli mluvit taky česky normálně. Mr. 11, lékařské zařízení strogů. Začneme trošku žalostně. Dělají. Neurus Superiorus X Drive. To u nás jsou národní díly, kámo. Yeah. Takhle jsem se alternativní léčbu nepředstavoval, jo? Au! Metku malej! Ani. Takový pevný mi tam udělal. Tak.
ruce, prostě všechno, jenom ne moje nohy. Do hajzlu, mi vzali nohy. Co mu dělají tomu tepkovi, dělá z něj robokopa. Ho zavaří do tanku. Děláme z tebe porce Juggernauta, víš to. Tak teď vypadám kouzelně. Jo, teď jim budu rozumět. Zpracuje jich tu. Možná má jakoby robokopovou hlavu, že tam má procesor a daj mu informace. Takže on bude rozumět tomu, co oni píšou a co si říkají. Teď. Jde o standardní lékařský zákrok, naprosto bezbolestný. Vlastně to dopadne jak v Deep Space s tou jehlou. Programování stažen do neurocitu. Jo. V podstatě to jsme na půl strok a... Vyspělací systém zjistil prážení. Je vlastně úplně poslední, ta věc nás musí aktivovat, aby jsme zabíjeli. Co to je? Levé křídlo, levé křídlo! Mám to! Bude čisto! Tomu už nepomůže. Počkej, postarej se o něj. Proč? Podle lékařského čipu je to Matthew Kane. Je Strok? Ne, neurocity v jeho hlavě nebyly aktivovány. Strok ho neovládá. Jak můžeme vědět, že neurocity se jednoduše nezapnou a nezmění se v úplného Stroga? Nestane se to. Mohu to zaručit. Velitelství, tady jednotka Rinon. Máme tu zraněného vojáka, který potřebuje okamžitou evakuaci. Jednotka Rinon, sejdete se s Falconem 5 na souřadnici, které posílám. Rozumím, velitelství. Jednotka Rinon, konec. Vítej zpátky v zemi živých, Kane. Děkuju, chlapi. Onem, vyrážíme. Registrace neurocitů narušena. Vyslat servisní jednotku. Tak jo, vypadne moc. Nemůžeš tu běhat neozbrojený. Vezmi si Moorovy zbraně. Drž se skupiny, Kane. Nikdo jeden neví, kde se můžou objevit Strogové. Dělej, Kane. Drž se nás. Musíš s námi držet krok, Kejne. Kdybychom vteřin později, byl by s tebe dokonalý Strok. Ještě štěstí, že tě vos poznal, protože drž se skupiny, Kejne. Nikdo neví, kde se můžou objevit Strogové. Chceš něco? Kejne, vypadáš hrozně. Dnes večer se pořád... Dámy a pánové, já to tady dneska ukončím. Budeme začínat znovu od trogifikace a asi příště to dohrajeme. Dobrý, tak Rino, tady velitelství, jaká je vaše situace? Během 10 minut budeme na souřadnicích k evakuaci. U Falcona 5 mají doktora. Pošlete tam zraněného vojáka. Zbytek pokračuje na původní bod vyzvednutí. Potvrzuji. Rino, konec. OK, Anderson. Doprovodíš Kejna k Falconu 5. My otevřeme dveře a budeme pokračovat bez vás. No tak dělej, Kejne, tudy. Pojď, pojď, náš se spadí tak. Kejna, Máme společnost. Velitelství, Falcon 5, žádáme.
cesta odsud. Promiň, Kejne, teď nemohu mluvit. Andersone, tady poručík Vos. Věci se vážně zamotaly. Vraťte se za námi do laboratorního skladiště. Vyrazíme k primárnímu bodu vyzvednutí. Rozumím, poručíku. Anderson, konec. Děkuju vám, lidi. Tady to ukončíme, příště budeme na to navazovat. Tak doufám, že jste si ten gameplay užili. Vlastně v záznamu pak budete mít oba dva díly, když to dohraju. Uvidíme, jak na to budeme. Dneska už asi ne, dneska už je dost pozdě. Uvidíme. Toho Quakea asi dohrajeme, podle mě to nebude tak dlouhý, podle mě jsme teď asi něco po polovině, takže počítejte, že to bude mít tak ty dva díly a pak se zase vrhneme na něco jiného. Zkusíme ty hry v dubbingu, podle mě je to lepší, když tady to zrovna nemůžu úplně vychytat, jakoby nastavení, tady absolutně není žádný nastavení zvuku. Tady jako absolutně nastavení nula. Proto mám ještě tu hru, teda jak jsem říkal, to vám pak možná ukážu v nějaký. Mám tu hru technicky vylepšenou, není to žádný mod, není to nic, je to úprava skriptu, jenom se fakt config. Je to takový ostřejší, jo, tady vidíte fakt, že to by nebylo, to by byla jenom šmouha, já vám to pak ukážu, můžeme to srovnat. Tak jo lidi, mějte se hezky, já si tady zatím budu chvilku plechařit a než to zase dohrajeme, tak mějte se hezky a čau.